Představ si, jo, jsi ve starověkým Římě, jakou máš práci? Já jsem ten, co čistí ty hajzly, ty komunální. Proč trošíme? To není špatný, a nechtěl bys být radši nekromancer? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je Alchemistr. Alchemistr je absolutně nejlepší věc, kterou si dát tyto horké dny. Za předpokladem, že tam narveš na hodně ledu teda. Ano, ano. Když jsem říct, já narvu do té flašky hromadu ledu, pak to zaleju trochu vody a je to úplně skvělý. To, okay. Ale... Výborný. Jako, než to přinesu ke kompu, jak je tam voda. Ano, ano. Přesně tak, přesně tak. Ale jako musím říct, že extrémně dobře funguje to modrá broskev prostě. To. Taková svěží a jako fakt to funguje dobře. Protože ono funguje bez ledu docela, to jo. Jakože... Piš bez ledu? No, já to piju bez ledu. Bez ledu, zkus to s ledem. Jo. Zkusím to s ledem. Martin. Jako vylože naroje ty flašky led a to uvidíš, to je úplně jiná zkušenost. OK. No a dneska dobře, řešíme, škoda, takže Alchemistr.cz. Škoda, že neměli Alchemistr tyjo, ve starověkém Římě, že jo? To by bylo něco jiného. To by lidi zvedlo z mrtvých. To ne, ano, nejen, ale zároveň to by si, proč mě napadlo zrovna čištění těch hajzlů, tyjo, komunitních? To je, jako musím teda říct, že jestli něco ukazuje na jinou formu jako mindsetu, řekněme, ohledně minimálně teda nás, středoevropanů versus starověkých Římanů a možná i dalších současných jako kultur, tak to je pravda, že to tak sociální vyměšování. No. Jakože já si dokážu představit sociální vyměšování jako na malé, jo? Jakože jako to číslo jedna, jak se říká v anglickém mluvícím světě. Jako, tam bych s tím asi problém, tam jako s tím problém nemám. Ale jako ta dvojka už mi přijde taková víc osobnější, jo, ta velká. Nějak bych asi chtěl tu vlastní kabinku, musím jo? říct. Říká Rick and Morty, shy pooper. Teda. Zase, když já jako o tom uvažuji, tak právě vyloženě nevidím ten problém. Nevidíš problém? Jako vyloženě, že tam je to, v čem vnímám ten problém, je smrad potenciálně, tak. Ale jako nejsou splachovací, takže jako i kdybych tam byl sám, že prostě kadibutka, prostě, takže ten smrad tam bude, takže okay, to jako to beru prostě jako reality ty věci. Pak když vezmeš prostě ten typ ohozu, tak si myslím, jako, že já jsem jako stydlivý, akorát musím, ale jako, že nechci prezentovat svoje ty, ale když budu předat, takže ty si tam prostě sedneš, jo, jsi v podstatě zakrytý tím svým ohozem a vstaneš a skoro máš toaleťák, ale jako, že vstaneš a jsi taky v pohodě, že tam, takže jako žádný soukromí není narušeno a pak jako co, no, tak vydáváš u toho nějaký zvuky, no, jako, ale tak jako... Beru jako přirozený, to neberu jako nic. A bavil by se s lidma okolo, jakože jak to jde? Já si nedokážu představit, že bych se nebavil. Skoro nejde, viď. Jako, znáš mě, ne? Alchemistr už jste měl kolego, tyjo. Takže jako pro mě fakt, já tam skutečně nevidím problém. Jo, tak vidíš, to já bych ho teda měl, já bych musel vyhledávat nějaké samostatné toalety, no. Patrik by byl špatný Říma, teda Martin by se hodil do města. Já, ale otázka je, jaký bychom byli nekromanceři teda. Protože teďko máme zajímavý objev z jedné jeskyně Viduji, která teda už jako byla prozkoumaná v posledních 100 letech, ale teďko konečně máme takovou tu představu, víš co. Dřív ty archeologové byli takový ty správný Indiana Jones types a ještě ty předchozí z 19. století. Přišel, zkouknul se tam, viděl s mumy, uřezal, šnupnul a zase přemýšlel, co dál, že jo. Standardní postup archeologa 19. století. Ano, přesně tak. Následně, když si přišel jako později, tak už si šňupal svoje věci. Ale v podstatě šlo o to, že jako jsme zjistili, že tam je teda obrovská jeskyně a následně ještě nějaký jako takzvaný ty crevices, jak se tomu říká, takový ty průrvy a jakoby úzký místa, kam absolutně v žádném případě nechceš chodit. Nebo to jsou ty načítací obrazovky, že jo? Takže jako, ano. Po straně, tak to chvilku trvá. Přesně, loading spaces, pravda je, že ona pak ta jeskyně končí takovým jako chodbou, která evidentně je loading space a dál už developeři nic neudělali. Takže já si myslím, že ta chodba byla připravená na další jeskyni, ale už teda dál se jako nevybíjelo, co furt tam škoda. Určitě jde narvat, ale jako nic tam není, já si myslím, že možná, kdyby si jako správně restartnul nebo našel nějaký exploit, tak by si bylo schopný jakoby proskočit tou texturou, ale mám pocit, že archeologové na tady ty věci moc nemyslejí, takže to by se muselo jak nějaký jako... tam poslat někoho z Dark Souls, přesně tak, nebo z jakýkoliv, třeba vím, to ve WoWku si mám o to už vešlete dělat takovýhle věci, no, ale tak to je jedno. Nicméně proskákat texturu se nepovedlo. Ono už teda sama o sobě ta jeskyně má nějakých 40 na 50 metrů, což je jako docela solidní. Je to prostě jeskyně, ale našli se tam zajímavé věci v kombinaci u sebe, což jsou, jako ono samo o sobě to nevypadá nějak super jako zábavně, prostě olejové lampy. Cool. Lidský lebky, že jo.
cool, že jo. Meče, že jo, cool. Ale on má všechno promyšlený lore. Aha. Ta první věc je, že v některých jakoby, takových speciálních zdířkách, kam se evidentně ty věci jako dávaly, tak za A jsou kombinace předmětů z různých dob, což nedává moc smysl, ale vypadá to, že tam někdo poskládal zhruba ve 2. století našeho letopočtu. To znamená, že někdo vzal jako různý materiály, dali je k sobě a dali je nějak hodně daleko, kam se nedalo, kam se vyloženě se musel dolíst a tady zkusím najít nějaký obrázek, protože archeologa jsem si představoval jinak, že takhle vypadá ta jeskyně, jasně. Jeskyně Patriku, to už není tak důležité, jsou čísla těch různých nálezů. Což není tak důležité, ale mě zaujal ten archeolog, čekat, speleolog v podstatě spíš. Tady to jsou nálezy, to je všechno. A takhle prostě takhle se dělá archeologie dneska. Okay. Jo, což jako nemohu říct, že by to bylo odvažující. Musíš mít ty dva koníčky, které dáš dohromady. Ano, ano, asi pravděpodobně. Rozhodně to není klaustrofobie, ten koníček, řekl bych. A ještě to, co musím jako říct, že je hrozně zajímavý oproti jiným studiím. Jako archeologické studie se dají číst docela snadno, pokud se nesnaží být super odborný. Ale mně se hrozně líbí, jak často ty práce totiž působí strašně humpolácky. A to není nic proti archeologům, jo? Ale prostě my vidíme tamhle jako místo, kam se nedá pořádně dostat, jo? Tak se popisuje takovýto v úzké štěrbině tolik na tolik nacházíme tuto a tuto nádobu, takovýto rozměr, éra, taková, to očekáváš od odborného textu, jo. Jo? No, ale jako tam se nedá vůbec dostat, takže jsme museli vzít dřevo s hákem a začít šťourat, což bylo velmi obtížné. A tak jsme na dřevě s hákem jsme teda jednu vytáhli a to teda moc nešlo, tak jsme se snažili dostat dál, tam jsme začali šmátrat jednou rukou, když jste jako šmátrali, tak jste byli schopni to vytáhnout ven. A mě přijdou tady ty jakoby studie, jako deníčky. Kolegyně, co má nejužší ruku, tak vzala klacek a žvíkačku a přilepila to k tomu. No, ale v podstatě tak se to jako čte, jo, což je super, je to docela takový přístupný, řekl bych, jo, že najednou se to změní v takový dobrodružu, jak vydloubat ty věci ven. Ale jo, co jde, je teda, že je to důkaz, to, co se tam jako našlo v té kombinaci, je důkaz teda nekromancie, tady z toho období. Což jako, ono totiž jako v Řecku i Římě v podstatě nekromancie byla běžná. My si možná tu nekromancie ale představujeme trošku spooky scary, právě trošičku jinak, že jo. Já myslím, že když se v našem kulturním kruhu řekne nekromancie, tak předpokládáme, že jako necháme ty mrtvý stát, že jo. Ideálně za ně bojovat, že jo, přesně, nebo tak něco, nebo ještě vyspovídat, to je ještě prostě, lepší verze. Co já vím, tak to se dělá nesprávná nekromancie, tak musí vzít ten mrazivý smutek, vrazit do toho ledu. Pak to prostoupí a ten verm vylítne. Ano, přesně tak. Lich King trailer je skvělej, souhlasím. No, tak to se stalo Sylvanas, ne? Jako v podstatě, ne? Že on jako tím jako dával ty... Ne, nic. On jako pozvedával, ano, pozvedávání z mrtvých. A tady ta pointa byla většinou ve starověku, že se jako s těma mrtvýma komunikovalo. Že jako šlo o komunikaci a získání informací, ale ne jako nutně, že by si jako pozvedl a ta mrtvá by vstala a hybala se to. Jako nikdo nějak neočekával. Očekávalo se, že právě v těch jeskyních, jelikož tam jako vybírá často voda a jelikož voda jde ze země, že jo? No tak jo. Co je pod zemí? No podsvětí. Takže voda je nějak spojená s podsvětím, že jo? Tak si dal dvě a dvě dohromady, logicky, že jo, selský rozum. A v tom případě jako na místech, které byly temný, byly pod zemí a vybírala tam voda, tak jako bylo nejlepší komunikovat s mrtvejma, že jo? To dávalo hlavně, smysl. Hlavně jde i o to, že jo, že chlad byl spojený se smrtí, takže tady ty jeskyně, které byly chladnější, tak jako dávaly smysl. Dává smysl, ano. Všechno dohromady prostě dává smysl, aby bylo spojený se smrtí a líp se tam komunikoval s mrtvejma, že jo. Byly různý typy té komunikace a to, co mě třeba zaujalo, je, že ty meče tam měly svoji úlohu, jo. To je evidentně jako důležitý vědět. Já jenom tady takový návod pro lidi, kteří by chtěli jakoby znát správné starověké umění nekromancie a dělat to správně, jo. Teďka už aspoň vím, že to nebylo o tom, že se zbál, že vstali, ty. Jo, ne. Už jenom, že by vlastně dávalo smysl, aby to bylo spíš jako D&D pravidla, tak lepší nějaký palcát nebo něco takového, že jo. To ve skutečnosti palcát, jo, jako proti ním. Jo, tak takhle, proti, jo. Proti kostlivcům, že jo. Tak to asi jo, tak je to blunt weapon, drtivá zbraň bude asi lepší, no. Tam záleží, jestli ten kostlivec se okamžitě nerespawne, to znamená, že asi nějaká speciální zbraň by to chtěla, aby se... Právě drtivá zbraň, jako tak to se jako... Jo, nesloží se, jo. Znova. Nesloží. No. Nebo jako, chápeš, ty kosti jako zapadnou zpátky do svých těch, ale jako nesloží se ta kost, když je zničená. Jako. Tak to je jasný, to je znalost teda, to je znalost, kterou měli naši předkové teda. Oni se tam ve skutečnosti ty meče dávali proto, že prej mrtví neměli rádi kov. To znamená, že pouze ty si většinou jakoby vytvořil nějakou jako představu, že chceš komunikovat s někým, udělal si správný rituály a pak jsi tam dal třeba meč nebo něco kovovýho, aby si jakoby zablokoval všechny ostatní mrtví, kterých to by k tomu chtěli jít, aby to správně fungovalo. Takže proto se nám třeba dávali zbraně. To je další zajímavá věc. No. To si myslím jako, že to, že by stačila lžička, ne, ale ono by to bylo takový trapný, jako kdyby se tam měl lžičky. Ty meče asi vypadaly líp. A já předpokládám, že ten meč měl ještě nějaký další lore, který neznám, jako že jeho příběh zatím všim. To slovo lore jako používáš, já chápu, že to je jako do toho, ale myslím si, že když řekneš legendu v tomhle případě, tak to taky není to samý, ale jakože to má... Legendu by mi lidi omlátili o hlavu. Já vím, že jako ten výstav, jako... ale lore by ti měli mlátit o hlavu. Řekněme teda příběh, řekněme, no. No jako. Pozadí, zákulisí, no.
origin story, oh shit, jsme tam zase. No, ten příběh zatím asi můžeme říct, že asi funguje. Teda, vysvětlení. No. Vysvětlení taky, no. A když ono, no, základ. Ne, nevím. No, každopádně teda, to, co bylo důležité, je, že když jsi chtěl teda komunikovat tady s tím mrtvým, tak jsi samozřejmě věděl, že každý ví jenom něco. Aha. Jo, protože tam bylo důležité vědět, že prostě mrtví nebyli jakoby vše znalí. To znamená, že ty jsi musel mít jakoby specifické schopnosti a případně části jeho třeba těla, ostatky k tomu, aby si jako byl schopný zjistit konkrétní informace. To znamená, že kdyby si chtěl zjistit od někoho mrtvýho, a co se říká v podsvětí, tak podle staršího... Hej, Horendikus! Starších příběhů by to nešlo, ale Ovidius, nebo kdo ve druhém století, aha, přišel s tím, což asi možná reflektuje jako znalosti myšlenky té doby, že mrtví se setkávali na takovým jako tržišti v podstatě, okay, a tam drbali. To znamená, že tím se dalo obejít, že když se někoho mrtvýho ptal na jakoby obecnější věci, tak se byl schopný rozvíjet se víc věcí a proto se vytvářely tady ty jakoby nekropole, to se jmenovalo ještě jinak, ne nekropole. V podstatě místa, které byly něco jako orákula. Jo. Jakože místa, kde si mohl věštit a zjišťovat informace, přesně. Ale což byla tady ta jeskyně pravděpodobně. Tady to vyvolávání mrtvejch, když vezmeš, že dneska jsou na to televizní pořady. No. Jako, to máš, tak je to docela zajímavé. Mně se líbila to bylo Onion měli takový jako report, kdy právě to bylo s tímhletím Sensibilem, který byl schopný komunikovat s mrtvejma tvejch známejch, se kterýma si se dlouho nevěděl. Aha. A Katě s tylem jako, to je žena tvýho šéfa, co si měl před 10 lety. Aha. Že jako viděl si ji asi dvakrát. Aha. A tak a prostě, takže to bylo vždycky jako, co děti? Jo. No jako, a co, že žádný, že prostě ta interakce byla úplně o ničem, že prostě. Jaký šok, že jo. Mě by zajímalo, jestli takhle líní, já bych se vsadil, že nebyli, já si myslím, že nebyli takhle líní. Ne, ale že když to vezmeš, že ty negarantuješ toho správného mrtvýho, že vyvoláš, ne, takže přesně takovým tím způsobem. To je pravda. Jak by to fakt měli těžký ty Sensibilové, kdyby fakt jako z větší části by prostě vyvolávali jenom prostě nějaký lidi, který nikoho nezajímají, jo. Mně se to už hrozně líbí, že on je to celý jakoby rámcovaný tak, že hele, podívejte se, jo, ty jako vyspělí Římani prostě taky dělali, máme další důkaz toho, že dělali tu nekromanci, jo, že prostě jako komunikovali s těma mrtvejma, dělali na to složitý rituály v jeskyních, jo, máš to takový, no jo, a pak si přesně uvědomíš tu situaci toho 21. století, jo, kdy to vlastně v žádným případě není tabu, jakože to v žádným případě není něco na super okraji, jako spousta lidí má pocit, že to je možný, spousta lidí má pocit, že existují duchové, nebo nějaký formy komunikace s mrtvejma, a vlastně ve finále, jako my jsme se posunuli možná tím způsobem, že není hygienický a úplně OK dělat to pomocí kostí, že jo. Což by ochrém, jestli něco, tak to je ten jako nejvíc jako aspekt, který aspoň můžeš... To jako dává aspoň trochu smysl, že jo. Že to aspoň teda dává trochu smysl, dneska k tomu matě stačí krystaly nebo se nacítit na ty ostatky, případně jít na místo hrobu, případně vidět fotografii, to mi přijde strašně lazy. Mně přijde strašně línej ten způsob současného jako okultismu ezoteriky, jako kombinace jejich, že jo, kdy vyloženě jako se podíváš na fotografii a jako, nebo takhle, nejlepší je, jak jsi říkal to, že se potkává, že vyvolají toho rádoby známýho, tak často se dělá takový ten super trik, že jdeš k někomu na sezení a on o tobě vlastně nic neví, kromě toho, že má tvoji fotografii a pokecal si s tvýma známýma o tobě. A pak najednou, oho, ten člověk o mě hodně ví, no jako... Jakože, nebo s rodinnýma příslušníkama je ještě lepší. A pak jako říká věci, jakože dropne fakta a ty jenom fakta, který by si zjistil z jednoduchý konverzace, víš, jo, neuvěřitelný. Akorát občas to může sugestivně fungovat, no. A nevěděl bych se, kdyby to fungovalo i tady tím způsobem, samozřejmě to nelze zjistit z olejových nádob a z těch, no. No, tak to máš ještě nečím, lepší, teda. Že pokud máš pak jako vymyšlený, že ty mrtvý neví všechno, tak je to i tak do takový tý míry, kde prostě můžeš říct jako, no, nevím, on to zapomněl asi, no. On no, jako jo, no. On je zmatený teďka. No, ne, jako ano, v pohodě. Jako, je pravda, že já nevím, jakým způsobem oni byli schopni se vymluvit z toho, když něco nevěděli. Předpokládám, že to přesně bylo tím, že no tak oni se sice potkali, ale jako zrovna tady to jako nevýhol, bohužel, že smůla, takže... Tak o tomhle mluvil Darren Brown, že jako, aha, že když on dělal nějaký tyhle ty jako jeho seanční věci, kdy prostě to dělali prostě pro televizi tak, aby bylo nakecáno, že to je skutečnost. Takže ty lidi byli o tolik víc tolerantní k jako jakýkoliv chybě. Mm. A když to dělali jako show, jako hele, co dokážu udělat a jako abych vás ochcal, jo, tak lidi byli mnohem jako náročný, že ono. Že tady jde o to, že ty, pokud uděláš jakoukoliv chybu a seš ten podvodník, tak v podstatě můžeš říct, a tady proudí divně energie. Jo. A on je zmatený, ten duch jako neví kam směřuje, ta energie je slabá, blablabla. Si jakoukoliv krávovinu můžeš říct. Když to děláš jako show a vystoupení, tak musíš být perfektní. Jo, to je pravda, no. Což jako mimochodem tady to co je na tom teda zajímavý, jo, aby bylo jasný, že proč tam vlastně, jak oni tam našli několik věcí,
který byly v určitém období přemístěný z různých epoch, tak v podstatě šlo o to, že pravděpodobně teda už kdysi dávno se tam dělaly různý rituály ohledně teda komunikace s mrtvejma a vlastně v římském období to lidi jakoby posunuli na další level a začali využívat už ten existující předměty k tomu, aby je přemístěvali podle těch vlastních potřeb. Což mimochodem až do toho 19. nebo 20. století, když tam začali chodit první archeologové, tak ty místní si furt mysleli, že ta jeskyně jako je magická a že tam tady vytéká léčivá voda a tak dál, takže evidentně jako tady ten příběh, nebudu už říkat dál lore, tam vydržel do tady té doby. A já bych se nedivil, což je na tom to asi nejlepší, že my to bereme z takového toho pohledu, no, tak i Římani na to, jak byli vyspělí, tak měli tady ty, co věřili v bohy a měli tady ty představy o komunikaci s mrtvejma. A pak to právě přesně, to odsponuješ sem a říkáš si, jo, naštěstí dneska vůbec to nedělají lidi, že nedělají seance v pyramidách a na svatých místech a je úplně jasný, že by tam měli, aby prostě se nacítili na té energie a komunikovali s mrtvejma, protože my vlastně děláme to samý. Vlastně celá ta pointa je, že ono to má šitolkovat Římany a ve skutečnosti už jsou úplně stejný. Ta otázka skoro jo, v tomhle ohledu, kolik tam bylo těch Římanů, kteří chodili kolem toho a říkali, to jsou dementi. To je otázka. Jo, že vlastně, že my kolikrát přesně máme tu představu té minulosti, že všichni byli takoví, jakože to byla ta normálka. Přičemž když si čteš právě nějaký starý texty, jako třeba, já to beru spíš jako z 16. století a tak, kde by si nečekal ateismus, jo, tak tam je spousta prostě různých těch, kde vidíš, že prostě nemůžou psát tím způsobem, jak by chtěli evidentně, ale je tam tak strašný pohrdání tímhle tím způsobem uvažování, že tady si cítit, že prostě to fakt jako hodně nežerou. Prostě spousta lidí byly to prostě ty zapšklí skeptici už tehdy a dokážu si představit, že šli do jeskyně a držkovali tam. Já si myslím, že taková Martinova verze druhého století, jakou bys měl protézu? Tak jako to v tu dobu asi dřevěnou, ale hele, ne, tam je spíš otázka, tam by mě spíš zajímalo, že druhý století, to už máš to Kristus, už tam začíná to dělat královiny. No, pomalu. Takže jako, to bylo druhý a čtvrtý, v tom čtvrtím už bys řekl, že jako jo. No. Takže jsi ještě v pohodě, že to ještě máš Řím, který byl relativně tolerantní, že jo, ne křesťanství, protože to bylo za nebezpečný kult, ale k různým jako náboženstvím, že jo? Jo, tak těm menším jo, si myslím, já hlavně, že to bylo furt jako součástí tak, jako tý... Ne, ale takže bych řekl, že by byli tolerantní proti těm blbým skeptikům, co by tam chodili a říkali, to je strašná kráva, jasně, že mluví s mrtvými, samozřejmě. Jo, Římani obecně byli tolerantní, já si myslím, že jo. Ne, jako tolerantní, jako takovým tím stylem, jakože jo, věří v co je, ale důležitý je, že pracuje pro Řím, že jo. Ano, jako bylo by pro ně divný, kdyby věřili jako jiným věcem, než oni myslím jako obecně, víš co, jako v bohy a tak dále, proto jim přišli třeba křesťané divní a Židi taky, protože najednou no, jakoby to bylo. Ne, ale tady jde o to, že Židi nebyli braný tak jako, že Židi byli tolerovaní, kdežto křesťané byli viděni jako nebezpeční. No, jo, tam to bylo komplikovanější jako s těma náboženstvíma, ne? No, oni i ty Židi jako někdy nebyli úplně tolerovaní, ale ono záleží, kdo se do nich zrovna opřel, no. Ne, samozřejmě, ale jde i o to, jakým způsobem jako celkově, že jo, prostě stále bylo prostě nějaký náboženství, ale bylo to braný jako mnohem, jakože nebylo to takový donuť, musíš být donucený na to naše náboženství, je to spíš jako, jsou ale kreténi, oni jako oni pokud dodržovali věci a odváděli daně a takhle, tak jako v pohodě, ale furt to bylo divný, že prostě, počkat, jako víme, že bohové jsou personifikovaný a vy říkáte, že váš bůh jako není. No, no jasně. Motiv, what the fuck, cože? To samozřejmě, jakože... To, že byli braný všichni ostatní jako kreténi, že to nevěří, to je jiná věc, ale já jsem spíš chtěl říct, že ten ateistický skepticismus, jo tady toho by byl braný podstatně lépe než prostě ve středověku. Jo, jakože prostě jo. Řím by byl mnohem tolerantnější samozřejmě v rámci toho. Jo, takže pak je jenom otázka, pokud kolik nekromancerů reálně teda bylo a kolik bylo do toho pohroužených, jako do tomu věřilo. A jestli tam byli nějací, kteří to dělali čistě jenom pro prachy. Jo. To je otázka. Tě. V životě by nikdo nic takového nedělal. Cože? Ne, to nedělali lidi nikdy na štěstí. A to je to, proč to řečíme. Ano, nikdy nikdo nedělal nic pro peníze, zvlášť takové lehody, kdyby jakoby využíval víry lidí. Přesně tak. Nikdy. Já alchemist skoro nic nevěděl. Takže a my samozřejmě ovšem víme, že jediný jeskyně, kde skutečně lze mluvit s mrtvými, jsou ty jeskyně na Měsíci, což je docela škoda, protože jediný, kdo jsou schopní mluvit, jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou Adam Flus, Jess Krysopes, Hradecký ovocnář, Mira Manet, Mangučí s vědomíšími, skončí fotografie Otou Palovi, Dominik Liduška, Ava Pavel Šimra, Artě Prostor, Tina Hexman, se zemi, to fakt ta vící osobně velká Chrastina, 3128, pan Gravan, Celotony, Jiří Procházka, Petr Pěnkava, hashtag ten tady není, Jor Trhaš, Vera Křečková, Lukáš a Čemek, Svalovi Démoni, 3 také Galgan, můj NMK, Bluizer, Olu, Petr Hala, Pitmer, Jan Radovecký, Michal Wolf, Pizbavej, Forguny a Karagos Nox. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar, nechcem točit v jeskyni, kde chládek a mrtví lidi zní docela dobře. Thank you.